Když potřebujete něco vybuchnout ve svěráku, kolikrát třeba i něco z ložisek, třeba rotor tam pověsíte motoru nebo něco takového, tak aby vám to nespadlo na zem, tak si otevřete jeden z šuflíků, jo, co máte pod svěrákem. Můžete ho klidně i vyplostrovat, když je to něco extra cool, extra jakoby něžnýho, nebo no, šup. Vypadne to a zůstane vám to tady a nemusíte to nikdy hledat. A hlavně to nerozbijete.